Je pátek 26. ledna 2018. Krátce před 14. hodinou předává po 14 dnech starosta městského obvodu Hošťálkovice, magistr Jureček, volební komisi místnost pro zahájení druhého kola volby prezidenta České republiky. Komise se ujala obvyklých úkonů se zapečetěním volebních uren. Ve druhém kole se o hlasy voličů ucházeli dva vítězové kola prvního, stávající prezident Miloš Zeman a jeho protikandidát Jiří Drahoš. Jak jsme informovali v reportáži z prvního kola voleb, v Hošťálkovici předčil stávající prezident Jiřího Drahoše o více jak dvojnásobek hlasů, 444 bylo pro Miloše Zemana, 207 pro Jiřího Drahoše. Jak dopadlo druhé kolo a koho upřednostnili hošťálkovičtí voliči, ale zejména ti, kteří si v prvním kole vybrali zcela jiné favority, na to jsme si museli počkat až do uzávěrky sčítání a vydání oficiálních výsledků Českým statistickým úřadem. Jaký zájem projevili voliči o volbu v druhém kole v našem městském obvodu? Pro první kolo vydal úřad 14 voličských průkazů. O volby prezidenta i v druhém kole, jak jste mohli sami sledovat v médiích, bude pravděpodobně opět velký zájem. A tak jsme se paní Ivy Mockové zeptali pro toto druhé kolo, kolik voličských průkazů vydala. Pro druhé kolo volby prezidenta republiky jsme vydali celkem 20 voličských průkazů. I sobotní dopolední účast voličů nasvědčovala, že o prezidentské volby i ve druhém kole bude velký zájem. V prvním kole náš volební okrsek dosáhl bez pár setin účast 69%, přičemž po prvním dnu dovolilo téměř 50% oprávněných voličů. Mohla byste přiblížit, jaká je zhruba účast po prvním dnu v tomto kole? V druhém kole volby prezidenta republiky odvolilo již v pátek večer více než 50% oprávněných voličů a od soboty, od rána voliči neustále chodí, takže volební účast je zatím vysoká. Jak jsme slyšeli, pro druhé kolo voleb bylo vydáno ještě více voličských průkazů než v kole prvním. Za chvíli se rozjedete s přenosnou volební urnou za těmi, kteří ze zdravotních důvodů nemohou navštívit volební místnost osobně. Jaká vás tedy čeká cesta? Do této chvíle mi nahlášeno 22 oprávněných voličů, kteří chtějí odvolit doma, takže teď přednostnou schránkou já a paní místopředsedkyně, paní Eliška Bednářová, vyjíždíme za občany domů. Pak se zapisovatelka paní Iva Mocková spolu s místopředsedkyní komise rozjeli za voliči domů. Ve 14 hodin se volební místnost našeho okrsku číslo 1001 uzavřela a komise zahájila sčítání. Kolem 16. hodiny už bylo téměř jisté, že vítězem prezidentského klání a novou hlavou státu pro následujících 5 let se stane opět Miloš Zeman, a to také konečné sčítání potvrdilo. Na závěr už jen zbývá uvést, koho si přáli vidět na prezidentském postu voliči v Hošťálkovicích. Zde jsou výsledky. Z celkového počtu oprávněných voličů 1331 osob se voleb zúčastnilo 991 voličů. Počet odevzdaných platných hlasů činil 989. Volební účast dosáhla 74,46%. Inženýr Miloš Zeman získal 605 hlasů, což je 61,17% z celkového počtu odevzdaných hlasů, a profesor Jiří Drahoš získal 384 hlasy, což je 38,83% hlasů.